Nemáš tam špatně náhodou nastavený jenom jako... Já nalítal simulátor, mám prostě všechno v pořádku. Nemůžu přepnout pohled. To jsou ti stejní, jo, když tak. Tak si dej prosím tě normálně ten, že jo, restart toho, kontrol. Wow, ty vole. To mám to samé, by to zase nenaskočilo. Dva kontakty nad pláží. Vidím je, vidím je. Velké to Spitfire. Máme nějaký stíhače, nebo? Jo, to máme je... hurikána. A tak je skupej, vole, já jdu ty vole, tank. To jim dá. Co to bylo za letadla? Bearcat a Hurricane. To je Hurricane, Spitfire. Spitfire. Jde po nich ještě někdo kromě mě? Vidím první tank na další půle, zkusím sundat. Kde? Od pláže na náměstí, jo. Černý, ty teďka odlítáváš z pláže pryč, jo, si letěl. Já jsem teďka se točím nad pláží. Crucifix. Bude to na letiště. Teďka po mě střílel. Je to seš ty tohle, do píči. No tak to je bomba, ty vole, to je... Pěkně. To jsem dál toho, co tam střílel? Kurva. Nevím jakýho tygra. Kde byl? Fuck. Kde? Jo, tamhle. Ty vole. Je lahop. Těsně vedle, ale dal jsem hit. Co tak jo. Jdou na náměstí od tam, odkam jsem teďka hodil bomby. A co jsou, co ty jejich letadla, ty jsou kde? Jedna to spadla, druhý nevím. Je někdo nad mořem teď? Jo, někdo jo. Asi od nás. Tak... Já jsem vyletěl nad náměstím. Kdo pouští modrý kouř? Kdo pouští modrý kouř? Já ne. To je nepřítel. Dobrý. Bliká mi tady šipka, jo? Nahoře. Teďka letí nad městem. Ne, nad městem teďka letím... Já. Teďka mi blikala červená šipka. A já letěl letadlo nad městem. Chápete, že já to mám přeplý do pozice zadního gunnera u Berketu, kde žádný zadní gunner není. Asi dobrý matroš. Ty vole. A když klikám jako, že chci střílet, gunner target in dead zone. Ty vole, dobrý matroš. A nemůžu přepnout Včkem prostě na normální pohled, nejde to. Ani nefunguje F1, F2, F3, F4. Funguje nic. Jo, takhle výborně. Prdela. Vám na ně koukat. Jsme u sebe, jo, Emporio. Tam prdele. Já ty vole vidím náčko, nevidím, ale ty vole, takže se trošku bojím. Je na beč. Ale Gambo, asi za tebou letí ten... Je Spitfire. Jo. Dej mi chvilku, už jsem skoro za ním. Točím ho. Vydám tady isko na Bčku. Jedu. Ty vole... Přesně kde? Má vnáčený závěr děla. Teď jsem dingnul. Jasně, tak teď jsem mu ty vole s nábojema 300, ty vole neudělal vůbec nic, vole, tak to jak vidí do ajzu. Wow. Ty vole druhý zpět mě sundal. Tak tohle tady ještě nebylo, ty krávo. Vidíš jo? Zajel, zabrá. K tobě. Gacha! Ty krávo, to ne. Nemá věž. Nemůže hýbat věž. Dobrý. No a teďka se bojím, že ti zmrdí nám vyjdou dozad. Vole, já se přesunu nějak rychle. Ty vole. Nějaký zrychlení, ty vole, jsem se tělak. Pane bože, co tohle je? Jo. Co? Ty vole, jsem slyšel jenom tu ránu, kde? Jak jsem chcípnul na mý třetí hodině. To znamená někde u kostela, jak u spawnu. Mezi bankama. Bacha bole do někde zhruba tady u nás teďka přesně lítá Spitfire. Ty
Tiger dostal crit. Do prdele, přede mnou. To je dobrý rejp, ty vole, na té zemi. Dva je málo, třeba 4, ty vole. Dobrý, Boledu je dole. Kde? Ty vole, Boledu, aspoň trochu komunikuj. Ne, já jsem měl problém tady s počítačem. No ale kde? Jo, takhle. Hele, bylo to nad pláží hodně vysoko. OK, tak já to zdávám, pánové. Jako, to vůbec podle mě neřeš, jako. Neřeš, jsme mrtví, oni to kepujou, prostě.